Martin se ptá, jestli má budoucnost post-processing, dá se to tak jako ve stručnosti jako říct. Teďka je ta diskuze od toho, aby jsme všichni odpověděli, tak já začnu. Já si myslím, že to je jako post-processing, že je skvělá věc, jakože třeba na věci jakože CSS3 vlastnosti, takové ty prefixové záležitosti, že se to tam bude jako hodit, protože post-processing může samozřejmě fungovat jakoby online, může být napojený na nějaké databáze jako znalostí, to znamená zrovna třeba u těch CSS3 vlastností existuje něco, co se jmenuje prefixer nebo nějak tak, že a stahuje to prostě aktuální údaje, scan a use. A zrovna tady si myslím, že ty mixiny CSS3-kové nemají takovou budoucnost jako právě ten postprocessing, protože ty CSS3-kové mixiny musíš spravovat, musíš je jako někde, někam stahovat, aktualizovat. Takže určitě je tady automatizace vítána. To bylo za mě. Máte ještě k tomu kluci něco? Že si myslím, jako, že časem asi už nebudou potřeba preprocesory, protože ty browsery to budou umět sami, jako ryby. Jo? Ale zase přijde CSS4, A ta zase bude potřeba nějaké vendor prefixy, takže asi je to tady asi to tak. Já si myslím, že preprocesory tady budou pořád, protože rychlost implementace CSS vlastností prohlížečema je víceméně jako poslední dobou hodně rychlá oproti historii, ale furt tristní. Takže si myslím, že to bude ještě jako dlouho trvat, co budeme ty preprocesory potřebovat. Jako třeba do CSS-ka se teďka dostaly proměnné, které ale vlastně jako jednak se hnusně zapisujou a jednak jako dělají vlastně úplně něco jiného. Což teda mimochodem je tady Karol Fučík, zvedni ruku. Jo, to si mi objasnil až ty na Twitteru, to jsem jako nechápal, že vlastně ty CSS proměnné dokážou propojit JavaScript s CSS-kama, což je zase jako úplně jiný level než CSS. Jako výborná věc, no. Jo. Já o tom vůbec nic nevím. Jo, já o tom taky nic nevím, ale díky tobě vím aspoň, že to něco takového je, jo. Takže já si myslím, že to CSS prostě půjde dopředu furt pomalu a že jako preprocesory budou naopak jako spíš jako posilovat, než jako oslabovat. Já třeba... SAS už je dost silný, takže... Jo, SAS, že je silný, říkal jsi les, že je silný? Říkal jsem, že les je silný. Do záznamu. Tak jo, tak máte ještě někdo nějaké otázky? Nebo chcete si nějak rejpnout nebo něco? A jestli tobě vážně přijde, že ta lesová syntaxe je víc CSS-ková, která vychází ze syntaxe jasně. Samotného CSS-ka, než třeba to CSS? No, přijde, že to jasně. Tam dává úplně nový znaky, úplně nový syntaktický prostě konstrukce. Jasně. Že třeba ten CSS, ve kterém přeci jenom ty věci, které tam píšou, jasně. Že furt jenom jako připomínají to CSS, jako definují. Jasně. Jo, tak já to zkusím shrnout. Dotaz zněl, nebo připomínka zněla, jestli ta les syntaxe náhodou není méně CSS-ková než SAS syntaxe třeba. Myslím si, že ne. Myslím si, že ne, protože v těch jakoby, když se odpoutáš trošku od těch cyklů, jo, které jsou sice jako fajn, ale já třeba jako ve svém kódu i v relativně jako složitých věcech, protože se považuji spíš za designéra než za programátora, tak těchto věcí tam používám relativně hodně málo. Ale co se týká těch jako běžných věcí, tak vlastně les naopak jako nepřidává. Jo? Les jako třeba i ty proměnec, je často lesu vytýkáno, že pro proměnné používá ten zavináč, jo? Který se potom jako mlátí s těma jako nativníma vlastně CSS-kovýma vlastně keywordama. A myslím si, že v těch jakoby v tom základním levelu, když se na to podíváš jako očima člověka, co se učí jako preprocesor a umí CSS-ko, tak vlastně nejsou tam žádné jako zavináče, jako naproměné, není tam žádný extend, žádný include, jo? Jako v tomhle je to vlastně jako CSS, pokračování CSS-ka. A pak jsou samozřejmě ty jakože nešťastné jako cykly a jako ify, else a tak. Touch media není součástí CSS-ka. Import není součástí CSS, to jsou standardní věci, akorát mi přijde, že ten jasně. CSS nebo ten SAS nad tím prostě staví a jenom to používá novým způsobem. Jasně. Jako
to by jde o to, že je problém v tom zavináči, že jako proměna by neměla, že ne, proměna by... Protože znovu používá věci, které už v tom CSS jsou pro něco jako navíc. Že nemusí zavádět do té syntaxe třeba to, jak se definuje mixing classu, že je to prostě něco jediného dalšího. Mhm. Já bych zase se opakoval, jakože myslím si, že ne, prostě z těch důvodů, že lidem, kteří přecházejí z CSS, to vlastně jenom jako by nepřidává jako nové věci. Jo. Tak kluci určitě k tomu něco dodají. Ne, nedodáte? Na tebe. Jo, na mě, jo. Tak jo. Jo, protože to se týká lesu, jasně. Lesy tak zprasený. Jasně. Super, tak co, kdo další? Já mám dvě dotazy. Jeden takový spíš rychlejší. Jestli jsou ty JavaScriptové knihovny jako Last.js, který to tak určitě překládají, je to vysloveně na vývoj a pak do produkce už to potřeba nějak vygenerovat, alebo je to třeba podle velkosti projektu, nebo je to bezpečný, není to bezpečný? Jestli má smysl používat kompilaci v prohlížeči pomocí Last.js, jako když si to chceš vyzkoušet, tak ano, když máš hodně specifický případ, jako já jsem tady ukazoval, že po úpravě jednoho les souboru se vykompiluje 250 CSS, tak jako ten vývoj by jako bez toho Last.js jako nešel, ale to je vyloženě hodně brutálně specifická situace, takže jako do produkce 100% určitě ne, to by byla jako fakt sebevražda, nebo vražda uživatele. Prohlížeče. Přesně tak. Kluci k tomu asi nic nedodají, protože to je vlastně jako, jejich procesory to ani neumí. Sas to chystá. Pak možná druhá teda spíš na kluky. Ano. Když tam máme všechny ty super ify a elsy v Sasu a Skyrusu, a teď jste ukazovali, jak vygenerujete si třeba grid a tyhle ty věci. No. Kdyby mě napadla nějaká věc, že já se to hrozně dostanu od designera nějaký návrh, teď si najdu v tom ty komponenty, které se třeba jenom většou fonty, jo, a teď mi to si nějakýma krásnýma třeba řádkama větším ty fonty, jak potřebuji, jo. No a pak za dva měsíce za mnou přijde designer, že on by vlastně u jednoho z nich chtěl změnit ze 16 na 17 pixelů. Už mi to jako nezapadá, jestli to pak přetěžujete nějakým zase specifičtějším, anebo jak to jako upravujete, protože mi přijde, že potom jak se to rozšiřuje, tak ten if a else ve své podstatě ty krásy ztrácí význam a pak je to zase pod to větší bordel. Takže já to zkusím zestručnit tu otázku schválně, jestli to trefím. Jestli náhodou if, else a složitější věci v těch pokročilých preprocesorech technicky nejsou vlastně proti trošku vlastně způsobu, jakým pracují kodeři, takhle to myslíš? Dá se to tak říct? Z hlediska nějakého rozvoje toho projektu. Z hlediska rozvoje toho projektu. Přijde někdo nějaký AB testování, co toho vývojovatel se snižuje. Ano. Chceme něco změnit, jo. Jasně. Já jsem to hrozně na začátku navrh superově. Pak mi to tam někdo posunul o pixel, o dva, něco, no. Jasně, a musíš předělávat cykly a vlastně celou logiku. Jasně. Jo. Dobrý, já jsem to jenom zopakoval, protože to je na kluky asi. Jo. No já mám takový zlatý pravidlo, že business logiku používám jenom v mixinách. Nebo snažím se, jo. Abych právě si nekomplikoval život tady těma případnýma úpravama. Ještě jedna malá výjimka je, že používám business logiku na varianty. Pokud potřebuju a nevím, třeba 10 tříd s nějakýma různýma barvama, tak si ty barvy naskládám do pole, forunu to, generujeme to prostě 10 tříd s těma barvama. Nebo případně prostě složitější věci samozřejmě. Ale nepoužíval bych to prostě asi na nic komplikovaného, právě tady z toho důvodu, že se to může jednoduše rychle změnit. Grafik je prostě potůrka, on si sem tam něco nakreslí podle sebe, jak chce. No. No, já jako bych asi jenom souhlasil asi s Michalem a určitě pokud používám, tak používám taky většinou v mixinech. Ale jako kdyby de facto jako je to jenom taková jako hračička navíc. Jo? Jako koder se bez toho úplně v klidu obejde, ale občas to prostě může jako kdyby ušetřit práci. Ale samozřejmě většinou spíš jako přemýšlet, protože se hodně jako kdyby snažím přemýšlet jako kdyby o nějakém, i prostě jak programátor pak to bude implementovat a podobně, tak ano, musíš počítat s tím, že věci, které od grafika se můžou změnit, tak radši dělat jako kdyby poctivě jen klasickým kaskádovým stylem. No, ještě, jako z pohledu programátora, tak tohle je prostě běžná věc, která se ti stane i v normálním životě
v nějakým programovacím jazyce jako JavaScript a tak, jo. Vlastně napíšeš nějakou funkci a klient si vymyslí, já nechci, aby se mi to tady slidovalo a chci, aby se mi to fadeovalo a to bys to, jako s tím třeba už nesedí ten kód, takže stejně bys to musel nějakým způsobem refaktorovat, jo. Nikdy to prostě nenapíšeš asi tak, že to splní všechny podmínky budoucích výmyslů. Tak jo. Takže od vás ohledně našeptá vaši webový prostředí. Třeba jako projektně s tam Ečko, taky jak názvu mořit se asi ještě pro tento logo, tak to bylo mě pro tady procesory úplně mimo, tam se jako nechytá. Takže ten program to nevím, a nebo třeba ten nic takovýho, nevím našeptal, ten ty funkce. Otázka zněla, jestli když pak máme nějaké různá IDčka a textové editory, tak jestli pak není problém jako s tím specializovaným zápisem, tak za mě ano, je to problém občas. Nicméně pak vždycky vyjde nějaká super update verze s pluginem, který ti to tam doimplementuje. Já třeba jako kdyby, protože hodně mezi jazykama přecházím, nedělám jenom jako kdyby kaskády, tak používám NetBeans a tam byla dlouhou dobu prostě jako kdyby absence právě jako kdyby už jenom jako kdyby zvýraznění syntaxe, takže to bylo docela peklo a musel jsem na to používat jiný, jako kdyby ten. Nicméně s našeptáváním úplně není problém, protože jako kdyby konkrétně NetBeans, on asi naskenuje celý projekt a pak jako kdyby ti našeptává ty, jako kdyby to, co je v tom projektu použité. Ale furt si myslím, že to je lepší použít ten SAS než právě Stylus, protože tam si myslím, třeba právě, pokud teda už Martin tady zmínil Emmet, jo, což je prostě výborná věc, to jako bez toho si neukážu vůbec představit, že bych psal kód, tak teď nevím, jestli, jak je to ve Stylusu, ale jde taky našeptávat, jo? Tak. On našeptává taky, Emmet je tam taky. Ale já to nepoužívám. Aha. Nebo používám Emmet, nepoužívám našeptávač, mi to zavazí. Dobře. A zase, jo, prostě, no, jakože musíš si vybrat správný vývojové prostředí. Je to tak, bohužel. Jinak jako docela hodně se standardizuje Sublime, že jo, jako používáte Sublime? Kdo používáte Sublime? Jo, tak jako evidentně se to fakt standardizuje a tam vlastně třeba s pomocí toho Hayaku, já vlastně jako proto jsem to jako nestihl, protože já vlastně jako v CSS-ku ten našeptáváč jako vůbec jako nepoužívám, jo? Že vlastně těch jako custom věcí, které bych třeba potřeboval našeptávat na tom projektu, tak je vlastně jako hrozně moc. Custom věci myslím jako třeba mixiny, které jsem si sám napsal, jo? A těch je jako hrozně jako malinko. A vlastně jako všechno ostatní, na to mi stačí to Hayaku nebo prostě Emmet, jo? Že prostě to píšu ve zkratkách a je to, připadám si s tím jako efektivní docela, tak... Já bych ti odpověděl větou R0 plus L0 plus T0 a tak. Já dělám tohle. Vůbec prostě nepožívám. To si zkusím schválně doma napsat. Tak jo. Dobře. Ještě někdo se třeba? Já bych měl tím nástrojům, a to konkrétně na Michala a Stylus. Já když jsem tam šel, jak jsem se díval, tak nějak co jsou nástroje a přišlo mi, že SAS jako spousty nástrojů, jednak podpora v IDčka, pak podpora přímo v debugerech v prohlížečích, jak ve Firebugu, tak v Developer Tools, kde teda už umí nějak se poznat s tím zdrojovým souborem. Les byl tak jako horší, ale něco tam bylo a nenašel jsem skoro nic okolo Stylusu, takže jak je to jako s nástrojema? Takže dotaz zněl, jak testujeme stylusový zápis potom v prohlížeči přes nějaký inspektory. Nebo obecně. Obecně. Že málo IDček prostě na to. Nástroje, ale tohle to je asi to nejdůležitější. Jo. No, celkem složitě. Na Stylus vlastně byl vyvinutý jakýsi plugin do Firefoxu, Fire Stylus se jmenoval, Stylus. A ten mě nikdy nejel teda, upřímně bych řekl. Snažil jsem se ho naimplementovat, snažil jsem se ho zdebugovat, snažil jsem si ho upravit, prostě v životě jsem ho nedal dokupy, aby mě nějakým způsobem fungoval. My jsme na to vymysleli takový způsob zápisu vlastně tříd, nebo jako třídy pojmenáváme jako komponenty a soubory dělíme taky podle toho, takže to vlastně takhle vyhledáváme, pokud nám něco dělá nějakou neplechu. A já nevím, co jiného bych chtěl odpovědět. Asi jako neznám žádný testovací nástroj. Jinak ve Stylusu bude SourceMap 3 teďka v dalším updateu, což vlastně už zmínil Jonáš.
To znamená, že vlastně už budeme moct i přes prohlížeč editovat vlastnosti a budou se vlastně promítat zpátky do toho stylusu. Takže něco takového se tam chystá, už se na to těším, protože to potřebuju. Zatím prostě bohužel to děláme všechno ručně, vizuálně. A nějaká ta podpora v IDčkách, tady třeba ten SAS byl Eclipse NetBeans Visual Studio, by jsem viděl, tak ten stylus, kdyby jsme slyšeli, jsme to ten Sublime Text, a ještě by mít nějaký další editor. Jo, podpora IDček versus stylus. Je podpora, já používám Sublime, používám na to normálně stáhlej bundle, kde je normálně syntax highlighter, dokáže to našeptávat a tak dále. Takže podpora je. Kolega používá, co to používá? Co? PHP Storm taky to funguje. Dokonce to umí interně jako kompilovat stylus, což je taky fajn pro programátora, který v životě prostě Gruntask nebo Grunty prostě nemá spuštěný, tak pokud si chce do něčeho šáhnout, tak mu to vyloženě vygeneruje hnedka stylus do CSS. Proč nepoužívat pixely, ale MK, ale používat MK v Media Queries? Záleží na browseru, ale většina browserů to nemá. A jde o to, že když si uživatel zvětší text pomocí Ctrl+, tak když to máš v IMku, tak jako kdyby při zvětšeném textu se ti počítá to Media Queries, jako kdyby to, co on si ten uživatel nastaví, krát IM, jako kdyby. Když to máš natvrdo v pixelech, tak ty pixely vždycky zůstávají stejné. No. Takže... Ale vlastně jako ten vlastně jako hlavní argument, zjednodušeně řečeno, je v tom, že vlastně, když máš typický obsah na webu je text nějaký a je nějaká optimální šířka řádku, že jo, těch jako 10 až 15 prostě slov na řádek, jo, to znamená nějakých jako třeba 60-70 m, něco takového. No, on prý je to jako nakonec to, jako že to zase neplatí, jsem teď četl. Ale... Dobře, tak já teďka řeknu staré informace. Já myslím, že to tak nějak jako platí, prostě jo. Když se podíváte, já nevím, na Wikipedii, která prostě roztahuje text do nekonečna na Full HD monitoru, tak si tam nepočtete, jo, to je jakože, jako nějaká míra tam je, dejme tomu, že to není těch 15 slov, ale třeba může být někdy 20, záleží od fontu a tak. Princip je v tom, že když nastavíš Media Query vlastně v MKách, tak vlastně ten layout se ti rozpadá vlastně podle třeba té optimální šířky řádku. Jo? To znamená, že když uživatel si opravdu zvětší ten text, tak vlastně mu pořád zůstává ta optimální šířka řádku a vlastně to ostatní se mu někde jako skládá bokem. Jako o to jde. Jo? Jako já jsem jako četl ty články třeba od Chrise Quayera, jakože MK, prostě jedině MK. Furt se na to chystám, ještě jsem je teda nezačal používat, jako přiznávám se. Ale jakože s MKama byly problémy se starými explorery, dneska už jako nejsou, takže jako má to asi nějaký jako smysl. Na druhou stranu, jako psát rozměry v MK je hrozná drbačka, že jo? Protože musíš myslet na tu kaskádu, kterou ono to vlastně jako dědí. Takže jako asi i z toho důvodu trošku váhám jako do toho jako jít, jo. Takže jo, tak asi. Asi de facto jde, že vždycky dáš tomu uživateli ten správný responsivní layout, jako kdyby, nebo jako kdyby v rámci velikosti textu ty ostatní komponenty jsou prostě tak jako kdyby správně. Jo, když prostě ty máš nějakou, když bys to měl tvrdě v pixelech a někdo si hodně zvětšil text, tak právě může se ti právě stát, že budeš mít jenom 10 slov místo třeba 30 na řádek. Yeah. Super. Super. Ano? Stopper. Nezdá se ti to. Přece, když si dám zoom v prohlížeči, tak si mi to svědčí, zvětší si mi to i ty pixely, že jo? Takže... Jak jde a v jakém nastavení? Většině všech prohlížeči, dneska defaultně se zvětšují. Záleží, jak to máš čeknuté, tam takový checkbox. No ale defaultní je, pokud teda vím, ve všech prohlížeči dneska, že se zvětšuje jako zoomem, že jo? Když se natáhnou ty jednotky, všechno, ale vlastně... To znamená, že jasně vyvracíš to, co jsem říkal já, že by vlastně se, že by to nemělo mít vliv. Já spíš, ještě můžu doplnit, no. Tam je spíš o nastavení DPI v tom systému. Tam vlastně to roztahuje ty texty, ty fonty, ale ne celou tu stránku.
že o to spíš jde. Protože když mm-hmm. nikdo nevidí, tak si spíš nastaví větší fonty jako v celém systému, než mm-hmm. jenom prohlížeči. Jasně. Pak jasně, není to o sumu v prohlížeči, ale o tady tomhle zvětšování písma v systému. Jasně. Takže, ale hlavně prostě ta úprava ti nic nestojí, prostě to je úplně primitivní věc a pomáháš uživateli, což je prostě vždycky úkol jako náš prostě. Já bych s tím pomáháním byl už opatrný. Já ti rozumím. To bylo totiž layout v MK, to je tak jako ještě už 15 let stará záležitost, tenkrát to bylo hrozně jinak. Karel pamatuje. Stejně jako flexibilní layout, že jo. To bylo tenkrát všecko flexibilní, všecko v MK a pak jako se postupně všichni přišli na ty pixely a teď se ta vlna zase jakoby možná vrací, já nevím, ale je to takový, jakože potom člověk si to, jakože se chce zvětšit a nic o tom neví a teď najednou se mu to nějak přeskládává jako podle toho, jak se to zvětšuje, jo, takže člověk potom... No ještě právě tady... Honza? Matěj. Matěj, jak řekl, tak mně se zdá, jako teď možná budu lhát, že právě jak mají různá zařízení, různá DPI, tak vlastně pixel není pixel a může být jako kdyby větší, menší. A pak, jako kdyby, když bude detekce jako kdyby správného rozlišení toho zařízení s tím, co ty tomu zařízení chceš dát jako správný responsivní layout, tak prostě se to může být tady tím. Když to dáš v IMkách, tak jasně víš, že prostě, když to nebude 768 pixelů, ale bude to 769 v rámci nějakého nastavení defaultního toho zařízení, jo, tak prostě se tam dostane ten správný layout, jako kdyby. To taky neplatí. Pixel je pixel. Pixel není pixel. Ale třeba když máš v tom media query třeba device width, tak to nedáš v IMkách, ne? Dáš MK? Jo. No, samozřejmě. No počkej, jako šířka zařízení... No, samozřejmě. MK. No. Já jsem teda myslel, že to právě jako v MKách to nastavíš. pixel není pixel. Myslíš meta viewport, nebo co jsi myslel? Já myslím device. Device bit, jo. Jako to je přece ale šířka, fyzická šířka toho zařízení, ne? Můžu říct MK. Ne, tak on si to přepočítá v rámci, jako kdyby, co to zařízení mu řekne, co je jeho defaultní ten font. Tak ono jako typicky je to 16 pixelů na 1M. Jako pokud si to nastaví na 16. V drtivé většině zařízení. Je to 16 pi. Je to 16 pixelů. Já to vidím tak, že jako... Nikoho jsme tady nepřesvědčili, aby přišel jako hned zítra na MK, že si to ještě do příště si to nastudujeme. Já teda je taky ještě nezačnu používat. A 100%. Jsi tady řešili ty MK, media queries MK, já bych to možná jako i odlišil na dvě věci, protože když se udělají media queries MK a člověk si to nazoomuje, tak se mu tam začne dostávat ten tabletí layout, mobilní layout. A de facto na té stránce vidí tu stránku přeuspořádanou, tak to tady zaznělo. A třeba ty lidi, kteří, já třeba používám taky MK Media Queries, ale zase na druhou stranu ty lidi, co třeba špatně vidí a teď si tu stránku chtějí zvětšit, tak oni si ji chtějí zvětšit tak, jak ji vidí, nebo tak, jak ji mají a nechtějí, aby se jim to přeuspořádalo. A tím, že se použijou Media Queries MK, tak se to přeuspořádá. Takže ono to spíš těm lidem možná i vadí. A my si myslíme, že jim to nevadí, že je to pro mě lepší, že vidí všechno. Yeah. Ale oni si můžou naskrolovat doprava, doleva, nahoru, dolů, že jo, s tím stránkou, jim to nevadí. Yeah. Zase třeba ještě ty EMK, normálně v jednotkách jako ve font size nebo tak, tak já jsem, když jsem dělal Hybrno.cz, tak tam jsem použil EMK právě, tak tam jsem použil EMK v rámci celého webu a to bylo takový malý peklo, teda to psát. I s tím teda, že jsem použil, protože já používám SAS, tak jsem tam použil vždycky SAS, kterou jsem měl base proměnou a všechny ty EMK v té jedné komponentě jsem přepočítával na to base, takže jsem si to ulehčil, ale nebylo to nic příjemného. Takže od té doby jsem to zrušil a začal jsem používat REM jednotky, s tím, že mám napsaný mixin právě na REM a na font size a přepočítávám mi to na pixely pro IE8, nebo pro ty prohlížeče, který to nepodporují, no. Protože já to zase zkompiluju ještě CSS zvlášť pro tady ty věci. Takže ten fallback tam je a přitom ty REM jako dělají to samý co EM, ale přesně mám počítá. To určitě, jako REMka jsou super věc.
Nicméně ještě budu reagovat na ten font size toho uživatele, protože většinou ten uživatel má ten font size větší nastavený jako kdyby všude. Nebo jako samozřejmě, může to být i na různých webech, ale někteří lidé, třeba jako zrakové postižení, mají ten font size většený prostě defaultně, prostě všude. A on prostě pak jako kdyby za mě, já mu radši dám jako kdyby okleštěný layout a aby se mu lépe četl a prostě přece jenom řekněme si na rovinu, když prostě máme informace na mobilu, tak ty jsou ty nejdůležitější, vždycky nejdůležitější ten text a cokoliv je dál na desktop, tak prostě to jsou zbytečné věci navíc. Takže on jako kdyby nepozná, že by tam měl ještě něco navíc a lépe se mu to bude číst. Tak... Já jsem to jako nekritizoval, protože já to taky tak používám, ale jenom, že jsem četl na internetu články těch lidí, co to právě špatně vidí a zoomují s těma stránkama, že jim to nakonec jako vadí, že ten, který třeba opravdu to potřebuje přiblížit, i má třeba větší font size systému, ale teď prostě tu stránku, je tam nějaký úplně malý text nebo nějaký objekt a chce si ho zvětšit a v tu ránu se mu to prostě začne přeuspořádávat. Jako, neříkám, že to je špatný, nebo že je špatný jedno nebo druhý, ale spíš, že se to děje prostě. Já ještě vám řeknu, že mně se pak nelíbí, když jsou vidět scrollbary, protože jako kdyby jsou studie na to, že běžní uživatelé ještě úplně ty jako kdyby scrollbary nechápou. Jasně, akorát tady zase neřešíme běžný uživatelé, že jo, tady se řeší prostě jenom ty, co si to třeba udělat. Jako já beru jenom opravdu ty, co si to hodně zvětšují, protože když si někdo zvětší na 110% nebo na 115% font size, tak ještě podvidí desktopový layout většinou, že to není tak jako takový velký rozdíl. Ale ten, kdo si to zvětší na 200 třeba nebo na 150, že špatně vidí opravdu, tak ten už může dostat jinou. 100% mě to připomnělo, Láďu, sedí tady Láďa ze Slovomatu a mě to přesně ty změny layoutu mi připomnělo, co jsme spolu řešili, že vám volají lidi jako na vlastně linku vlastně vaší zákaznickou, že se jim nějak jako mění layout a že prostě to bude nějaká chyba, jo. Když třeba jako zmenší okno, nebo v čem byl ten problém, že otočí iPad z šířky na výšku, tak se jim prostě schová navigace. A jako, myslím si, že jako to není jako blbost lidí, tohle prostě je lidská přirozenost. Lidi jako, samozřejmě jako nechtějí, aby se jim to jako měnilo nějak jako pod rukama. A otočení iPadu ze šířky na výšku nebo zvětšení písma a najednou změna layoutu, to si myslím, že jako nejde dohromady vůbec. Tak to jsme trochu odbočili teďka, jsme se tady zakecali. Ještě máte? Máš vzadu, super. Jo, já mám dotaz, jak funguje, kdo určuje směřování každého toho preprocesoru. Jestli tam nějaká fronta, nebo jestli tam nějaký člověk, který řekne, takhle to bude a nejde to jinak. Jasně. Jo, a kdyby člověk se třeba chtěl zapojit a nejsou to zvaný stránku změru, tak toho preprocesoru má člověk největší šanci. A se dělá to někdo z vás? Jestli, takže dotaz, jak snadno udělat změnu preprocesoru, jak ty preprocesory vlastně jsou spravované jako komunitně na GitHubu. Já třeba to řeknu za les, ono to bylo docela zajímavý příběh, protože on na tom dělal jeden člověk jako dlouho a pak, nevím, jak bohužel se jmenuje, ale dělal na tom dlouho sám. Hrozně nestíhal, měl tam prostě otevřených asi jako 300 jako úkolů, jo, a jako lidi mu hrozně nadávali. To bylo zrovna období, kdy já jsem jako začal trošku opouštět a jako nejdřív jsem zkoušel ten Stylus, pak jsem zkoušel SAS. Ale on mezi tím přišel Bootstrap a díky vlastně tomu, jak se to spopularizovalo hrozně, Bootstrap je postavený na lesu, nebo v té době jako 100% byl, dneska už má i SAS verzi. A Stylus ale neoficiální. Ale má oficiální generátor. Ano. A vlastně od té doby do toho vlastně vstoupilo daleko víc lidí a ten les jako díky tomu šel dopředu. Dneska si myslím, že tam jsou 2-3 jako hlavní jako lidi, co to komitujou a je tam docela jako silná komunita kolem toho. Ten směr udává do repo. No, oni tam jsou dva jako hlavní jakoby udavači směru. Bohužel nevím, jak se jmenujou, ale jakože když se podíváš jako do issues na GitHubu, tak tam prostě 100% jeden z nich dvou prostě bude odpovídat. A myslím si, že to je podobné nejenom jako u těch všech preprocesorů, ale u všeho vlastně jako open source softwaru, že to je jako hodně podobný model. Jakože, kromě samozřejmě Nete do nedávné doby, že jo, tak to komitoval skoro všechno jeden člověk. Tak u těch preprocesorů je to asi takhle, no. A myslím si, že máš velkou šanci tam něco jako dostat, jo, jakože, když to bude dobrý. A jako poslední... Cože?
A poslední otázka, jestli někdo z nás jako komituje něco do preprocesorů. Jo, já teda nekomituju do lesu. Mně přijde tak skvělej, že jako... Nebo třeba relativně třeba pro ty stylishe, není prostě stylus, takhle, není nic nedvínek, prostě není to žádná podpora. Stejně není proto oficiální plugin pro Maven, takže pro mě to je totálně nepoužitelný, popravdě. Takže se na ten stylus mě velice jako vylíbil, protože náš to hezká, líbil jsem nejvíc, ale je nepoužitelný. Ale děláme přes Maven a v nedvínek práci. Ty nebýt nejsou tak důležitý, ale ten Maven je prostě musí být a není plugin. Takže je to jakoby omezující ten tomhle směru, jako že není ten nástroj pro něj. Vyčkej, prdka, vyčkej. No tohle akorát teda nesouvisí asi přímo jako s vývojem stylusu, ale s vývojem jako toho nástroje, který používáš, NetBeans. Jo, pokud by se zapojil samozřejmě do vývoje tady tohohle, tak by si ten mohl napsat. Ale co se týká stylusu, tak tam to původně bylo taky tak, že to vyvíjel jeden člověk, TJ. Ten byl poměrně dost striktní na to, co přijme nebo nepřijme. Měl prostě svou o tom představu, proto i ten zápis je poměrně dost jednoduchý a takový intuitivní. A jako rozhodoval, řekl rovnou ne, tohle je prostě strašná kravina, close, jo, issue. A ve chvíli, kdy vlastně přestal mít jak kdyby čas na to, nebo on těch projektů má strašně moc, tak začal ten jeho zájem, ten stylus jako takový mírně upadat, tak se k němu připojil jeden člověk, jmenuje, přes dívku má Kizu, to je nějaký Rus, Roman se jmenuje, nevím jak přesně. Tak ten je zase naopak takový víc otevřený komunitě a otevřel jak kdyby, nebo vlastně přijímá pull requesty a tak, samozřejmě nějakým způsobem kontributuje, DJ mu trošku dává jako hašte, že ne, tohle prostě bys neměl, Kizu si to přepíše a tak jako ten vývoj teďka ve stylusu je poměrně živej a rozhodně se zlepšil za poslední rok, jo, proto těch 25 updateů za minulý rok. Něco zlepšilo, no. Co se týče mýho komitu nebo pull requestu, tak ještě jsem se taky k tomu nedostal. Nepotřeboval jsem to ještě. Tak já si myslím, jako, že prostě všechny ty tři preprocesory jsou samozřejmě prostě na GitHubu, jsou otevřené prostě nějakým změnám, pokud je to změna dobrá, tak vždycky bude. No tak jako, proč jako zaimplementují. Nicméně asi stylus je teda nejvíce otevřený, když teda WordWrap tam udělají s pomočkou a bez, jo. Takže já bych se toho trošku obával, ale asi tak. Ještě někdo? Něco? Mně se hrozně líbilo to Significant White Space. Chtěl jsem zeptat, jestli je v ostatních preprocesorů nějaký postprocesor, který by to mohl třeba doplnit. Není. Máme prvního. není. Jako můj prostě to je fakt jako hodně subjektivní o tom, jak psát prostě kód, jo, jakože to jsou hrozně subjektivní věci, to je jako vyloženě můj jako subjektivní názor je, že je to jako zbytečné, jo, protože jestli máš dobře nastavený Sublime, máš tam to hajaku, tak to píšeš prostě i v tom lesu, kde jsou prostě závorky, všechno, prostě to striktní, hází ti to chyby, když to tam není, tak prostě to píšeš fakt rychle ten kód, jo. Já právě jako už používám HAML pro HTML, kde je de facto to samý. Jasný. Jo, tak pak vlastně... Ještě nevadí, že to nemá vlastně podporu v těch editorech. Já bych té syntaxi chtěl říct jakoby strašně důležitou věc, že třeba si uvědomit, že do toho projektu může kdykoliv přijít nový člověk. A samozřejmě, jestli všichni superkověři jedou ve stylusu, tak je to skvělá věc. Nicméně prostě, když se ti dostanou, nedej bože, ještě když třeba teď právě vyvíjíme tu sociální síť, která má lidi jako dvě po celém světě, takže komunikace probíhá dost na dálku a je tam několik frontend děláků, takže pokud bychom to psali, teda jako bylo to psané právě ve stylusu a přecházíme na SAS, vůbec v tom nemám prsty žádné, a právě díky ta otevřená syntaxe, ti pak si myslím zapříčiní, že ten kód bude méně přehledný. Že prostě to bych právě řekl, že LESS a SAS mají výhodu v tom, že je to striktní a prostě pak všichni budou psát ten kód stejně. Samozřejmě můžeš si jako kdyby vytvořit nějaké style guides, jo, jako kdyby, který všichni pak frontendáci budou dodržovat. Nicméně prostě pokud nějaký stylus koder tam prostě dává dvojtečku, nějaký tam není zvyklý dávat, jo, přijde mi to prostě, že pak ten kód může být hodně složité udržovat. A
to bych asi reagoval, protože CSS píše taky každý jinak. Jo, někdo ho píše řádkově, někdo ho píše... Řádkově už snad ne. No. On jo? Já ne. Stával. Jednoho znám, ale nebudu ho jmenovat. Nebo ho píše pod sebe ty pravidla, nebo píše selektory na řádek, nebo píše selektory pod sebe. Jo. Těch stylů je prostě v každém jazyku spoustu. Vždycky je potřeba nastavit nějaký coding standard, jo. Ať je to u čehokoliv. Ještě bych reagoval na to, že když přijde do projektu někdo novej, my když jsme začali Supercode, když jsme byli dva, a stylu jsme zavedli, když jsme byli tři, a dneska je nás sedm, a každý, kdo přišel, tak neměl se stylusem žádný problém, jo. Velmi rychle se ho naučil. Naopak dneska, když by se to zeptal, jestli někoho z nás, jestli by použil obyčejný CSS, nebo jestli by použil jeden z těch preprocesorů, který hájíte, tak by řekl, že ne. To je samozřejmě tak. Nicméně, přiznejme si, jako dejme si ruku na srdce, kdo z vás dělá jako kdyby stále guide pro svoje vlastní kódování. Jo, jako, ano, superkodeři, protože musí, jo. Nicméně prostě opravdu, pokud ještě v dnešní době startupů, kdy prostě neví se, kde co bude, jako mít nějaký úspěch nebo ne, je tam prostě spousta nové krve, noví kodeři, takže a pro každý jako kdyby style guide vytvářet nějaký, pro každý projekt vytvářet nějaký style guide, jo. Myslím si, že jako samozřejmě jako chápu a rozumím, ale přece jen jako co nej... Já bych jako za mě to uzavřel tím, že nejlepší je to CSS-ko psát, nebo respektive CSS-ko v preprocesoru je nejlepší, co nejblíže psát klasické syntaxi kaskádových stylů, kterou prostě máme tam dvojtečky, máme tam nějaké další věci. Budeme hlasovat, my tři jenom. Já ještě, pokud používáš Haml, tak určitě běž do stylusu. Jasně, jo. Já jsem tady měl i kvůli toho, jsem si tam fakt jako vyhradil dva slidy, ta syntaxe není tak důležitý jako argument pro to volit nějaký preprocesor, si myslím. To je vlastně jako drobnost. Je to taková jako emotivní záležitost, asi tak, jestli se ti písnička líbí nebo nelíbí, že jo. To je jako... No a můžu se třeba jako Michale zeptat, jakým způsobem vyhledáváš skrz prostě třeba 50 souborů jako lesu? Jakým způsobem, jako kdyby... Stylusu. Ve stylusu. Jakým způsobem... Vyhledáváš konkrétní... Selektor, jo. No. To je právě to, co jsem zmínil tady na jeden dotaz, my vlastně všechny stylujeme komponenty, nestylujeme nikdy prostě jednotlivé věci, to asi všichni děláme. Takže ty komponenty nějakým způsobem vždycky prefixujeme, rozcestníky jsou crossroady a tak dále, takže podle těch i tříd vlastně máme, uděláme tu strukturu a podle toho to jednoduše najdeme. Dobře, a třeba stalo se ti jako, že jsi měl třeba konkrétně to zanoření, že v tom zanoření bylo, já nevím, třeba více než 10 dalších, jako kdyby... Jestli mi rozumíš, máš třeba nějakou navigation, zanoření je líčko a teď prostě budeš tam mít, dejme tomu, nějakých dalších 10 zanoření, jo? A pak to jako prostě... Jakože zanoření, jakože těch selektorů, anebo... Takhle jako stačí, ne? Jo. V rámci jednoho toho... No tak to se mně stalo, no, z media queries. No, ale prostě jakože mi pak přijde prostě dohledávat to jako kdyby složitější, než prostě dát jenom CTRL-F, CTRL-F prostě jako kdyby třeba v NetBeansech vyhledat, kde mi to hned hodí řádek, kliknu na vyhledaný řádek, můžu si ho upravit. Mm-hmm. Takhle prostě já musím vyhledat jenom tu první část toho rozumíš? Rozumím. Třídy, a pak v ní teprve hledat konkrétně, kde to, co já potřebuji upravit. To mi přijde jako by zpomalující. No, já myslím, že vždycky jako v té komponentě, nebo tím, jak to rozdělujeme my, tak ten případ tam máš jako vždycky jenom jednou. Jo. To, co hledáš, máš vlastně název komponenty plus to konkrétní a to tam je většinou jenom jednou, takže to není zase tak těžký najít. No. A pokud hledáš, nevím, stylovaný LIčko, tak prostě máš ULko a to LIčko je tam zapsané jenom jednou. V té komponentě je tam zapsané 10x s různýma variantama, takže najdu prostě... Ale musíš prostě očima jako kdyby jít po tom kódu. Tak pokud hledáš pravidla, tak taky jdeš očima po kódu. Jo, tak to už necháme na pivo, to je jako vloženě mezi váma dvěma. Ne, jasně. Tak ještě někdo? Chcete se ještě něco chcete říct? Já jsem chtěl tam, Jonáše, prosím tě, používal jsi v SASu tu Whitespace syntax? Ne. Já jsem ji používal a už bych to nikdy neudělal. Já opravdu prostě, já i ten preprocesor se snažím používat co nejvíce jako kdyby
jak bych psal obyčejné CSS. Jo? Takže prostě moc nevyužívat, když nemusím. Jo. Bych na to řekl, že zapomeňte na obyčejné CSS. Ten preprocesor je tady od toho, aby vám pomohl. A pokud prostě chcete obsát ten kód jednodušeji, tak ho pište jednodušeji. K tomu už nemá smysl nic říkat. Tak to skončilo. Ještě někdo jste se hlásili? Než se můžu dát nějaký ten sprite generátor, tak někdo o tom mluvil, že to funguje, ten film, nebo co to je. A jestli něco takového je do lesu. V lesu? Sprite generátor? Já si myslím, že zrovna tohle je věc, která jako nepatří do toho preprocesoru, jo? Že se to tam vlastně jako dostalo jenom tím, že ještě nebyl grunt. Jo? Grunt je vlastně jako postprocesor, že jo? Funguje jakože až ve chvíli, kdy vlastně už ten preprocesor je jakoby zpracovaný. Takže já myslím, že tyhle věci patří do toho gruntu, jo? Že to není prostě věc preprocesoru. Napojit ne, vlastně, jakože... A les to napojíš, jako kdyby. On umí zároveň jako skompilovat les do CSS a zároveň vygenerovat z nějakých jako x obrázků jeden sprite. Myslím si, že tohle je fakt úkol pro grunt, že to nepatří do... V tom kompasu si říkal, on často se to uvádí jako výhoda kompasu a ty si sám říkal, že to nějak jako není úplně stopro. Tak přece jenom... Prostě když to vidíš sám ten sprite v tom PSDčku a sám si ho tvoříš, tak to má prostě větší logiku, než prostě to, co ti udělá ten stroj, no, bohužel. A pokud ještě prostě ty sprity... Ne, sorry. Ne, není to tak? Ne, pojď. Pokud ještě navíc, jako kdyby používáš v Photoshopu prostě nějaký grid, jako kdyby, tak pak je jednoduché, jako kdyby si dohledat ty pozice a napsat je do toho CSS-ka. Ten sprite generátor funguje tak, že ty uložíš obrázek a podle toho jména se ti vygeneruje nějaká, nebo samozřejmě může se to, vezme se to jako jedna z proměnných a ty si ji můžeš použít jako název potom proměnné nebo mixiny do jednoho z preprocesorů. Já se to použiju úplně na jakýkoliv, protože je to gruntask, takže to nemá s preprocesorem společného, jak říkal Martin, a můžeš to vlastně zapojit, jak chceš. A má to teda výhodu to, že ti to dělá automaticky, nemusíš to ručně skládat v mřížce, což ty nepotřebuješ přehled mít o obrázcích, ty je máš samostatně a ten gruntask ti je vlastně vygeneruje do jednoho souboru, který si tahá prohlížeč. Pokud ten obrázek upravíš, změní se ti vlastně v tom spriteu automaticky a tak dále. Nemusíš ho hledat v mřížce, nemusíš ho přeukládat v mřížku celou. Tak. Ano, to mohl ukázat, když tak. Ano, ty jsi ještě k tomu chtěl něco říct? Já si dokonce myslím, že superkodeři o tom na svém blogu napsali článek nebo chystají na to napsat článek. Můžu to ukázat, jestli budeš chtít. A není náhodou výhoda, že kdyby ten preprocesor znal ty obrázky, kdyby ty sprajty nebyly stejně velký, tak ten preprocesor by potom měl být schopný ten offset do toho sprajtu nastavit pro ten který obrázek správně posunutý. Když je to bokem a jenom se to slepí, tak by všechny ty sprajty v tom jednom souboru museli být stejně hodně. Ne, tam je právě ta výhoda, že vlastně se ti vezme obrázek, zjistí se z něho rozměry, zjistí se z něho jméno a tak dále. A to vlastně potom se ti vygeneruje nějaká mřížka obrázku a ještě se ti k tomu vygeneruje proměna, kde se ten obrázek v té mřížce nachází. A ty vlastně se všema tady těma proměnýma můžeš pracovat potom v tom preprocesoru. Jo? Můžeš si udělat mixinu, která ti vrátí background image, URL, název spriteu, pozici. Je to jenom rozdělení na dva kroky. Přesně tak, ale generuje ti to všechno automaticky a samo. Super. Ještě jste se někdo hlásili tam vzadu? Že při nějaký 14. padlo, že Firefoxu už je source má, to mě zaujalo. Dá se editovat případně rovnou ten les, jak ten zdroj, a tam nějaká pak interní kompilace do výsledního CSS. Jo. To jsem taky nevěděl, to říkal Jonáš. Máš s tím nějakou zkušenost? Pokud preprocesor umí source maps, tak ve Firefoxu od aktuální, myslím, 29 verze si edituješ jak les, tak SAS a v budoucnosti i tools pomocí přímo web developer tools. Pro pána ve prostřed. Michal. Je pro stylus nějaký stylus JS, jako je pro les JS, jako že se to všechno připojí jakoby JavaScriptu? Není.
Není, není. Ale Stylus je napsaný v JavaScriptu. JavaScriptu, no. Když to SAS je Ruby, že jo? Jo, Stylus je vlastně Node JavaScript. Mě by zajímalo, co třeba ještě u toho, že tu uděláš za ty všichni homy, kteří měl ten bootstrap, tohle zde, jestli můžeš používat zase dalšího. Jako stačí mi tyhle dvě. LSHead a Bootstrap, nic jiného vlastně nepoužívám. Ještě někdo? Tak jo, tak super. Tak děkujem moc za dotazy a dáme si pivo.